V Hlinsku se ve čtvrtek 24. ledna sešly maminky se svými ratolestmi z mateřského centra Hlinečánek spolu se seniory z místního senior klubu, aby společně strávili čtvrteční kreativní odpoledne. Akce se konala v prostorách klubu seniorů od 15.30. Všichni zúčastnění si donesli trička, na která pomocí šablon různých velikostí a motivů nanášeli speciální textilní barvy. Nejdříve se všichni zdráhali projevit své tvůrčí nadání, ale když přišli na to, jak je to jednoduché, tak si svá trička krásně vyzdobili. Senioři maminkám a jejich dětem připravili občerstvení a požitek z příjemně stráveného odpoledne. Tato akce se konala pro velký zájem již podruhé a pořadatelé doufají a těší se, že se sejdou i do třetice a spolupráce Hlineckého mateřského centra Hlinečánek a klubu seniorů bude pokračovat i do budoucna.